Takže čuste lidi, a dneska si zadáme Counter-Strike Source. To jakože už starší hra, ale podle mě to baví, je to strašně dobrá hra, protože je to staré. Rád by si zahrál online, ale jsou tam samé custom servery, prostě originál. Jdeme do dvojky. Dal bych asi 10 hráčů. Mám snadnou, pak si dám klidně těžkou. Sorry, že do proti botomu, pak můžu dát klidně to, ale prostě si chci dát bez custom mapy, protože mě víc baví ty originální. Jsme ve hře. Já jsem nechtěl jsem to teroristy. Oh. Yes. Kamo. Kámo, moc mě tu úplně blokují. Dobré, dostal jsem výdu. Dobrý. Pak mi můžete napsat třeba do komentáře, co bych si měl zahrát. Hraju Fortnite, takže fotbal, ještě hraju standoff na mobilu, je to strašně dobrá hra. Napište, co by se měl jakože dělat za videa, nebo tak. A prosím, dejte mi like, subscribe, nic to nestojí a hrozně mi to pomůže. Takže budu za to rád. Dobře. Dobré, aspoň, že jsme to tady vyhráli, dobré, teď. Já bych si vzal AVMku, ale... Mám asi dvojpistolku, Ilvar. Dobré. Stopro podolkama sem, čekujte lidi. Oni jsou na Bčku, dobré, to oběhnu. Ne, to nedefíznou. Kurňa. Kamo, chci Magnum, nejlepší zbraň. Dobrý, aspoň se vezmu.
Mhm. Kamu. Napište mi, jestli hrajete, jakože ten strike nějaký, jestli hrajete Magnum nebo AVM, nebo jak se říkám, že v novém Counter Strike, jako to AVM a tak. Doma bombu, já ne. Kde jsou? Ne. Yes, Magnum. To jsem mohl sestřelit. Umírané. To jsem úplně... Kamo, s AVMkem jsem Chat s AVMkem jsem nezastavitelný, ty vole. Tras. Magnumem. Sorry. Nejlepší zbraň. Čiže vlastně jsem mi tady mohl... Kámo, jsem krysa. Že jsem ho zabil, nebo co? Ne. To je divný. No dobrý, klikat jsem. No. Mám to na snadné, jakože za těžký, takže... A pak půjdu normálníma lidma. Ale fakt nesnáším ty custom mapy, to je úplně hrozný prostě. Boom je mrtvý. Tak jsem... Ty koš. Já budu skoupovat. Právě to defuznou do prdele. Dobrý, potáhl to borec.
Brzy zabili. Bude kempičku, boom. Dobrý borec to potáhl spíš vodnou. Jsem debil, ty. Zase jsem nedal ani kill, dobrý. Lidl. 12 minut už trvá tohle video, dobrý. Už to rád ukončím. Když jsem to hodil úplně. Praško, co dělá? Praško, co tu děláš? Co mi dal? Kamo, jim 3000 přebít 3 dny. Zabil mě bolt, no. Ajaj. Proč nemůžu mít na nohy? No to vole, to... Co tečko? Kam vás tam těší? Dobré, kde bylo?